přístup zastavit stát, protože co je na beatu, tak to je v nás. Potom klidně píče, co bude krás, tohle nechci mít na místě, kde budeme hrát. Kde budeme hrát, kde budeme hrát. Vypnu každou píču, co bude krás. Poheby a flow, zopakovat po mým bojče, to co je na beatu, je v nás. Poslouchejte přístup zastavit stát, protože co je na beatu, tak to je v nás. Trapstar, Nintendo. Kde budeme hrát, kde budeme hrát, kde budeme hrát. Vypnu každou píču, co bude krás. Poheby a flow, zopakovat po mým bojče, to co je na beatu, je v nás. Takže dámy a pánové, vítám vás u dnešních šuřinek. Budeme zde zpovídat spoustu lidí s úžasnými kostýmy. Máme tady Vojtu Lanciče. Vojto, prosím tě, co je tvůj dnešní předlek? Hodiny. Sračka je napsaná. Sračka! Za zobkovou vílu. Ukažte zuby. Mojí noční můru ze jistý doby. Paní Raušová, povídej, za co dnes jdete? Za počítání oveček. Pilulka na spaní. Běžka rozbitá děcka. Pane ředitele, prosím vás, popište mi váš dnešní outfit. Za co dnes jdete? Za mistra Popravčího, ovšem. Já? Já jsem Karafásek. Co to je Karafásek? To je z Večerníčku. Poslouchejte přístup zastavit stát, protože co je na beatu, tak to je v nás.